Jak mám ísť k tebe? Pusma! Pusma! Pusma k tebe! Najdi si svoje místo! Vypadni! Klekni si, ty klekni si, kontrol, dělej! Drž hu, přijďte ho! Drž hu! Ja nemôžem! Ty jsi fakt tupet! Ja som nemohol centrovať, chápeš? Žichu. Tak to som ešte nezažil, kamarád. Pozri sa! Ferrari! P***a! Zmizí! Mamma mia! Čo je ten tretí? Mám ju? Hej, dedo! Do Pič! Ten! Hýni mě! Ty na krku. Ale kámo, pak to jsem je si fakt říkala, dobrý. že to je fakt dobrý, ale kámo. říkala jsem si, že to není úplně ta 30 hudba. na krku je Jakoby. halus, to je fakt halus. Hej hoši, tak kdo si tady... Kámo, kdo to byl? Kámo, přísahám. ja idem preč, kámo. Hej, tak teď ti přísahám, že se stydím a to jsem si tvrdil fakt hodněkrát. Fakt se stydím, kámo. Strašně se stydím, kámo. Hej, Ty tak jsi tohle jaký je kokot. oficiálně Kámo. ten největší hovát roku 2024, kámo. Kámo, Evo, já se omlouvám, prostě. Bude horor dnes? Máš horor. To je na dnes. Nie! Vstávaj! Daj stopku, ty jeb... Pušnem to. Ty p***o, starý ide. Už išli do lava, za barák, starý! Dole na barák to jedný, a jedem. Prosím! Šoti! Čo ti je? Ti nejde! Hello, TikTok, moje nový album Impostor Syndrome. Čo to je? Čo to je? Byl tady Nesta s Ventem? Bol. Nesta utekal z... Nesta utekal... Musel se štvorkou. V pohode, som rád, že ste ho normálne nechali behať normálne s plastickou trhavinou medzi ceckami. Nesta. Arc sentry on guard. Ty spadl, ten borec, že vyleze, kámo. Evo, čau, ahoj. Čau. To není. Slyšíte mě? Čau. Tak to na to. Čau kluci. Čau. Čau. Počkej, jsem si byl prášky na 25 fok. Ale nechoď teraz preč, Fety. Hej, není dobře. Čau Pety. Čau. Ahoj. Hej, chápete, že tohle je jako rozdvál, loži. No. Oh, you pesky bugger! Čo? Ha! Ty p***! How many times do I have to repeat? Som nečakal, že je... Vypočítej obsah čtverce se stranou 9 cm. Čo ti je? Obsah čtverce. 4 strany máme? No. Spočítaj dokopy. Dělám 4. Počítaj 4 strany, děleno 4 a ten k***ce... No? Čo tebe Laslo a František, ty k***o? Ty, to je...
Poviem jej teplo. 4 strany deleno. Ale ten mi zase nič nepovedal, že no? Že no? Aha. Daj to ešte raz. 9. To spočítaj dokopy. Deleno 4. Jak? 9, 18, 27, 36? Deleno 4 je koľko? Ty si... Áno. Nie. Áno, takže 9 krát 4. Nepočkej. Chlapci, ale bez těch vulgarizmů, jsme ve škole. Pardon. Ale to mi še... CTRL-Q je emot? What? Nevím, vole, ten šrobovák, já nevím. Drž bohužiaľ, dostal si Košice, kamo. Dostal si Košice, kamo. Áno, pôjde, kamo. Ja som dobrý. Možno down. Počkaj, ešte raz ma zabiješ, lebo mám defib v ruke. Ja som resoval dobrých ľudí, ty si ma zabil minule, že mám defib v ruke. A víš, na co je tady to? Čo si hovoril? Ty hádel vybaný. Chyťo! Čo je, chlapci? Ty p***a! Čo ti je? Ten bol jediný! Minulý rok jsem tam byl na Kalinovi a na Viktorovi a přišla Eva, obejmula mě, obejmula tě taky, ty ku... Myslíš takto? Jak takto? Co mi to ukazuješ, p***o? Máš fotku, ty m***o. Ojojojojoj. Tak to seš zmrt. Tak kámo, hej. Hele, kámo, mám slzy v očích. Jsem že jsem nebyl na koncertě Viktora, ale tohle mě mnohem víc, kámo. No, třeba se naučíš chodit příště a přijdeš. Tohle kdybych věděl, tak tam jdu po kolenách. Dobre, nevytrhni ten volant, lebo potrebuješ ten volant, nevytrhni ho. Pohode. Idem toho predýchať, hneď sa vrátim. 75 hráme. Spadlo mu niečo asi. Kámo. Už som si myslel, že sa zlomila, ale nie. Okej. Pohode. Dobre. Vypni X-ray. Ty ko... Čo ti Ja som sa d***al, ty p***aný ko... Co sa stalo? Bal krokodil, ale že... Ja to nebudem hrať v živote, ti... Nie, lockdown, dali update, že tam je nejaký defibrillátor. Čo tam je? Normálne to povedz. Defibrillátor. Ale k***ot. Kamo. No, však to povedz normálne. Defibrillátor. Kamo, ale že TikToky chceš more na silu. Defibrillátor. Ty to povedz. Čak, ale sa smejem, nemôžem teraz. Defibrillátor. Áno? Zahrám im, že... Kde je domov môj? Kde sú? Vidím, aha, pozri sa tam! Hele, Pepíku, tady! Ty koľko má... Les, teraz máš nekonečnú staminu! Čo robíš? Ne, nestáv, vidíš to? Starý? Kamaráde, tak ja... Starý.
To bol ex. Ne, on ide aj po nich dole. Čo ti jebe? Počúvaj. Let's go. Welcome to Brooklyn. Starý, aký escape. Ale vyšiel si dobre, kámo, ja som to videl na tej minimape. Nápad to bol výborný, za mňa. Počkaj, halo, tam sa niečo stalo zle. Halo? Nie, kamo, ale veď sa nechyť gufra, ty... Ježiš, bečko, som mal na jazyku. Next time, next time. Kámo, tak ten speed se mi vůbec nelíbí, co měl. No, Puku. Ještě tu není Fety, klidek. Já vím, já jsem to řekl, že tady chybí. Jirka mi psal, že uspává děti, no, takže... Takže zase triangle choke, chápu. Ten podle mě je tam teďka jako, no. Ne. Ty... Čo stalo? Čo ti jebe? Aj tebe, senpai. Čo sa stalo, kurva? Tak to ti neviem vysvetliť, ale videl si, vieš, ak vyzerá Gyarados, Pokémon? Hej. No, tak kamaráde, hen taký vyšiel 8-metrový na mňa zrazera práve teraz. Áno, tak o 100 € sa stav. Ne. No vidíš, to už mi berieš viac, čo? Ne. To nebola tu C4. Kto si tu honí? Kamo, SBS-kar, keď je na hajna. Kamaráde. Kamaráde, neviem si predstaviť, čo tam udialo. Kamo, SBS-kar v podniku, že... Ty p***, tam nejdem. Neobehuj, ma znervozňuješ. Ty nerob, dostaneš pokutu, ty deme. Počkaj, čo? Ja dostanem penalty kvôli tebe. Prečo? Si to dojebal? Áno. Tak počkaj, pusti ma. No, už nestíham. 10 sekúnd, čauko. Nie, dobre. Mám 10 sekúnd penaltu. Čo? Díky inak. Pohode. Ale ja som ťa mal... Ale zajtra bude nová motivácia, nový deň, by som povedal. Hej, myslíš? Ty jeba... Kamaráde, tak toto bude mať následky, aby si vedel. Aby si videl, tak zajtra prídu. To je Netflix, kamo, zvrat. Zajtra berem nového parťaka. Všichni v hlavě. Počul si, Flygun, je tu Borat, ja som ho počul. Je tu Borat. Polník ostrov 1-1. To je hezké, že my normální lidi jsme dovolili Mikenovi hrát s námi, normálními lidmi. Ty si taký kokot. Co to? Ale fakt tu je Borat. Je tu fakt Borat, ale mimo teba ešte jedno. Čo to je? To je Bicycle BMX?